Ahoj, všichni vás moc zdravím, já jsem novopečená maminka Lucie a dnes to bude takový kratší vlog, něco jako povídání u kafička. Tentokrát bych si s váma chtěla povídat o IVF-ku, o umělém oplodnění, které jsem si také prošla a tak nějak bych se chtěla podělit o to, co vás čeká, pokud do toho půjdete, nebo pokud máte nějaké kamarádky nebo někoho z rodiny, tak možná byste jim mohli nějakým způsobem poradit nebo pomoct, nebo je odkázat tady na toto video. Takže to umělé oplodnění jako takové, já bych chtěla jenom vysvětlit, že to je vlastně oplodnění vajíčka spermií mimo tělo matky a pak se vlastně to vajíčko vrací zpátky do těla maminky. A to může být vlastně dělané vaším vajíčkem a spermií vašeho partnera, anebo můžete mít použít i dárcovské. Já bych teda začala tím, proč my jsme do toho šli. Já jsem zkoušela, nebo my jsme zkoušeli s mým manželem, tatínkem Olivky už nějakou dobu. My jsme se brali roku 2010 a 3-4 roky jsme zkoušeli a nešlo to a nešlo. Takže jsme se nakonec rozhodli, že teda půjdeme tady do tohoto. My jsme tak nějak jsme si četli, zjišťovali jsme, co kde a jak. Dali jsme radu od rodiny a poprvé, když jsme zkoušeli IVF, tak to nebylo ani v České republice. Bylo to v Jordánsku a bylo nám to doporučeno. Říkali, že tam jezdí spousta známých lidí a byli úspěšní a tak nějak jsme se nechali zlákat. Pro mě to byla hrozně zvláštní zkušenost, protože z jedné strany ano, já mluvím anglicky, ano, ti vlastně zdravotníci všichni mluví anglicky, ale mě tam chyběla taková nějaká ta pohostinnost, vstřícnost. Oni byli teda hodní a samozřejmě všechno fungovalo tak, jak mělo zhruba, ale mě tam chybělo takové to něco navíc, kdy vám vysvětlí, co se kolem děje, proč se to tak děje, co vám dělají, tak nějak do detailu popovídat si s váma, sednout si. Já jsem to v tom Jordánsku prošla 2krát a bylo to, celkově ten proces nebyl tak hrozný a my jsme dělali krátký protokol, což znamená, že vlastně si pícháte 1 měsíc léky a když vám vyroste větší množství vajíček ve vejcovodech, tak jdete potom na extrakci, kdy vám vlastně přes pochu v anestezii odeberou ty vajíčka a potom váš manžel nebo partner daruje sperma a oni vlastně se snaží ty vajíčka oplodnit. A bylo to takové zvláštní, protože my jsme měli docela dost, měli jsme kolem 9-10 při každém pokusu a většinou se nám zhruba 5 uchytlo. Ale co bylo jiné proti tomu procesu tady v České republice, bylo to, že oni vlastně nechali ty vajíčka kultivovat pouze 3 dny. A během těch 3 dnů ten vývoj je takový slabší, což jsem se dozvěděla až tady v České republice, kde nám to embryoložka krásně vysvětlila. Takže ty šance na to přežití jsou menší. To bylo první taková možná trošku chyba. Co se týká potom toho přenosu, tak nám dávali v obou případech jsem dostala já 3 vajíčka. Tam se na to moc nehledí, opravdu to bylo na mě, co já si vyberu. Oni to nechali tak jako, ať se rozhodnou, co si myslím, že je pro mě dobré. Takže oni tam moc nepřemýšlí nad tím, jak vy se budete cítit, jak vy to budete snášet jako maminka. A také mně přišlo, že ty informace nebyly zrovna nejnovější, že přece jenom ta medicína se trošku posunula a jsou teď vědomosti, které oni neuplatňovali. Ale na druhou stranu mi nabídli kultivaci vlastně v prostředí, kde to dali do nějakého inkubátoru a pak se na ty vajíčka nechytá vlastně až do té doby, než se přenáší. Takže
takže třeba novinky tam zavedené nějaké byly, ale přece jenom ten přístup je takový trošičku podle mě teď už, když se na to dívám zpětně, zastaralý. Takže já jsem potom na radu maminky jsme si vybrali sanatorium Helios v Brně a byli jsme se tam podívat, líbilo se nám tam, ten přístup zdravotního personálu byl výborný, cítili jsme se dobře a tak jsme si říkali, že to zkusíme s tím, že teda já jsem se rozhodla, že v té době jsem skončila v práci, abych byla víc v klidu a vlastně celý ten proces jsem zůstala doma, takže já jsem vždycky přijela na několik měsíců a doufali jsme, že to teda vyjde poprvé. No, takže já v tom Jordánsku jsem to dělala dvakrát, to jsme za to platili a obrovské zklamání, když jsme čekali na ty výsledky, protože jsme měli v obou dvou případech pozitivní těhotenský test, ale vlastně když se to opakovalo po týdnu, tak ty hodnoty klesaly, což znamená, že vlastně ten pokus úspěšný nebyl. A to nám bylo vysvětleno i tady v Čechách, že na tu chemickou reakci víceméně moc nedají, že oni jsou spíše za to potvrzení ultrazvukem. Takže nejste tak natěšení na ten výsledek jenom té krevní zkoušky. Takže já tady v Čechách jsem to potom opakovala po několika měsících, dali jsme si pauzu, myslím 6-7 měsíců a vlastně jsem dělala znovu krátký protokol, znovu jsem měsíc brala léky, injekce a potom jsme byli vlastně na extrakci, no a když vlastně oplodili ty vajíčka, tak nám z toho procesu ani jedno nepřežilo 5 dnů, protože tady se kultivuje déle, i když si za to musíte připlatit, tak to dává smysl, protože ta embryoložka, která se nám věnovala, nebo mě věnovala, tak mi to krásně všechno vysvětlila a opravdu to dává smysl, že ta příroda si vybere a že ten proces není tak jednoduchý, jak my si myslíme. Takže jsme čekali těch 5 dní a vlastně po 5 dnech nebylo vykultivované ani jedno vajíčko, takže znovu jsme to brali jako neúspěšný proces, ale tentokrát vlastně žádný transfer nebyl, pouze extrakce a musela jsem brát léky. A ten 4. pokus, já jsem si dala pauzu, myslím tentokrát to byly 2 měsíce, já jsem odjela, znovu jsem se vrátila a s tím, že teda jsme plánovali, že zase zůstanou chvilenku díl, abych se aklimatizovala a aby to bylo bez stresu. A šli jsme do toho znovu. Tentokrát jsme dělali dlouhý protokol, takže to bylo 2 měsíce s tím, že už jsem si brala léky s sebou, takže to jakoby berete měsíc před a měsíc jakoby po, takže celkově berete léky 2 měsíce, kombinované tabletky a injekce a pak byla extrakce. Takže tentokrát jsem si říkala, že to zkusím ještě trošku jinak. Dala jsem se víc do pohody, šla jsem na akupunkturu, také jsem chodila na cvičení s Mojžíšovou. Také jsem chodila na cvičení s Mojžíšovou, takže jsem se snažila cvičit doma. Cvičila jsem tak jako v pohodě, nic jsem nedělala stresově, hodně jsem chodila se psem a dělala jsem, co mě baví a věnovala jsem se čínské medicíně, akupunktuře, té Mojžíšové a pak jsme dělali tady ten transfer a všecko dohromady. Takže nevím, co ve finále zabralo, ale tentokrát se nám povedlo vykultivovat 5 vajíček a přežili vlastně těch 5 dnů pouze 2. Takže jak se to dělá v tom sanatoriu, to je hodně velký rozdíl proti tomu, co se dělá v cizině. Že oni, když ty vajíčka vykultivují a opravdu počkají těch 5 dnů a je to úspěšné, tak je zamrazí. A vlastně vám je vrací až za měsíc. Což já bych řekla, že tohle byla velká změna, protože já jsem měla jakoby měsíc na to, abych se uklidnila. Měsíc na to, abych
všecko vypustila z hlavy, abych se dala do pohody, věnovala jsem se té akupunktuře, cvičila jsem v klidu a po tom měsíci jsem tam přišla vlastně bez žádných léků, bez ničeho, to tělo mělo čas se trošku zregenerovat a udělali jenom ten přenos toho vajíčka a tak nějak, já nevím, to proběhlo v pohodě a všecko bylo lepší a my jsme byli víc v klidu a moc jsme to neřešili. A tentokrát jsme žádný krevní test nedělali a vlastně jsme čekali až na ten ultrazvuk. A tady v tom to bylo takové, nebo vlastně dělali jsme krevní test. Mám kecala, to není pravda. Udělali jsme si krevní test, ale my jsme na něm tak moc nelpěli. Neprožívali jsme to tak, říkali jsme si, že prostě dobře, je to pozitivní, ale nic to neznamená. A když jsme v prosinci byli vlastně na tom prvním ultrazvuku, tak mi to přišlo úplně neuvěřitelné, že se to tentokrát povedlo. A ten pocit byl k nezaplacení, že opravdu to miminko tam je a že je tam ten život a je to potvrzený, že já jsem víceméně asi neměla ani takovou radost, jakou bych měla mít, protože jsem tomu pořád nevěřila. Nám to trvalo ještě, aby řekla další měsíc a další ultrazvuk na to, aby jsme si to užili a rodině jsme to řekli až po 3 měsících. Teda nejbližší rodina, babičky, samozřejmě ano, sestry, bratři a podobně, ale rozšířené rodině a přátelům až po 3 měsících, protože jsme si nebyli jistí. Takže já tady z těch mých zkušeností bych chtěla poradit všem. A moc lidi neposlouchejte, nedělejte si nic z těch jejich rad a toho všeho. Nejhorší asi, co můžete pro vaše známé a přátelé udělat, když jim budete říkat, ať se uklidní, že to vyjde a že to nějak půjde a já nevím co. Tohle nepomáhá. Když budete vykládat lidem, ať se uklidní, ať na to nemyslí, ono to nejde na to nemyslet. Opravdu to nejde na to nemyslet, protože jste stále v tom, berete ty léky, pícháte si ty léky a doufáte, že to vyjde. A zvlášť pokud to není první pokus, tak mi přišlo, že to bylo čím dál horší, takže je lepší přesunout tu vaši koncentraci někam jinam, soustředit se na jiné věci, snažit se nějakým způsobem zabavit. Pokud teda pracujete výborně, skvělý, to je asi možná nejlepší, pokud to není nějaká stresující práce. A možná ty alternativní metody jenom pro to vaše uklidnění. Ta Mojžíšová ničemu neublíží, já jsem mi teda po tom transferu přestala cvičit, ale předtím jsem byla i na uvolňování svalů a těch kloubů a skloubení, takže to bylo fajn. A možná ta akupunktura může pomoct, já jsem teda nastoupila tady do toho vlaku trošku pozdě, ale ta akupunktura vám může pomoct i v tom růstu těch vajíček, aby byly lepší a lepší kvalita jedno s druhým. Takže to bych doporučila. Jinak za nás vydržte. Já doufám, že to jednou prostě každému vyjde a je asi pravda, že ten čas, že to trvá, ten čas přijde i pro vás a když to nevyjde tentokrát, tak to vyjde příště a jsou další možnosti. Já si myslím, že tohle mě taky uklidnilo, protože my se to s partnerem probírali hodně a s manželem. A řekli jsme si, že prostě když to tentokrát nevyjde po tom 4. pokusu, takže zkusíme jinou možnost, že se podíváme prostě na adopce, podíváme se na náhradní maminky a tady tyhle možnosti. Takže my jsme začali zjišťovat i jiné věci a tohle mě třeba taky uklidnilo. Takový ten pocit, že ten můj partner je tam se mnou, že ten můj partner mi rozumí, že ten můj partner to vidí stejně a není tam tlak okolí, není tam ten tlak z jeho strany, že jsme jakoby táhneme za jeden pro vás, rozumíme si, máme na to stejný názor a prostě když to nevyjde, tak to nevyjde a svět se nezboří. Takže doufám, že vám to vyjde. Já vám držím palce, pěstí a skřížený prsty, co vám pomůže. A kdybyste měli jakékoliv otázky, kdybyste chtěli nějak poradit, kdybyste si chtěli popovídat o tom, tak
se nezdráhejte, napište po to video, můžete napsat i na můj e-mail, klidně pište na Facebook, klidně pište na Facebooku, na zprávy, na Messenger, já jsem pořád připojená, takže kdykoliv vám můžu pomoct, já budu moc ráda, když se zadaří i vám, nebo vaší rodině, vašim přátelům, vašim kamarádům a doufám, že v tom vydržíte a přeji vám hodně štěstí a děkuji za koukání. Ahoj!